Takže čau, já vás vítám u dnešního videa a dneska se tady nacházím u tady těchto z těch čtyřech domů a bude to dneska dost zajímavé. A jak si můžete všimnout, tak tamhle ten, kde stojí náš god neboli bůh, tak dokonce takhle levituje a je k němu nějaký parkour a k tomu se společně dostaneme samozřejmě za chvilku. Každopádně, ještě předtím než začneme s tady těmahle domkama, tak by bylo určitě super, pokud byste zanechali like, mohli bychom dát tady aspoň 2000 likeů pro tohle video, bylo by to dost super. No a já to nebudu zdržovat, jdeme rovnou na to. Takže, jako první tady máme tady tenhle ten noobský dům a jak se tak dívám, tak mu to tam dokonce trošku hoří. Doufám, že mě nezhodí rovnou do lávy, to by nebylo moc milé, protože, jak si můžete takhle všimnout, tak mě docela sleduje. Jo. Tak já musím tam rychle proniknout, dobrý. Zvládl jsem to, takhle jsem rychle zavřel ty dveře. A vypadá to, že tu máme nějakou bronzovou čestku před náma, takže docela by mě zajímalo, co v ní je. A máme tady zombie armor, máme tady combat shotgunu, máme tady fish sword, máme tady TNT pickaxe. Máme tady firework sword a máme tady potato. OK, takže zombie armor si můžeme takhle rovnou nasadit, ukáž, já se podívám. Přidává nám to úplně plné brnění a vypadám dokonce jako zombie takhle. OK, to vypadá docela zajímavě. Máme tady brambory, tak se aspoň můžeme najíst rovnou. No a co tady máme dalšího? Máme tady firework sword, to vypadá dost divně, upřímně. Vyzkoušíme ho. Takže toho nuba to takhle poslalo, dá se říct, někam pryč úplně. OK. A začalo nám tady pršet. Tak jo, dobrý, máme zase krásné počasí tady a mám tady i fish sword, ten nevím, co dělá. Ale jo, vypadá celkem zajímavě. Já takhle k tomu nubovi nebudu vůbec lézt, protože mě takhle vždycky odpinkne, jo. Ale kolik má těch životů? Je fakt, že má na sobě nějaký armor, takže asi má nějaké životy navíc. Respektive má nějaký armor navíc. Ale tyjo, mohl bych to takhle zvládnout. Nemá v ruce ani meč, tyjo, chudák. Takže ho takhle, jo. A vypadá to, že jsem ho porazil, dobrý. A náš fish sword se ale skoro zničil, tyjo. No, musí si dávat větší pozor na to. I když je fakt, že teďka už budeme mít možná i lepší věci za chvilku. Nicméně, máme tady tenhle ten TNT pickaxe. OK, tenhle takhle vybuchuje. To se nám může možná hodit, uvidíme ještě. No a jako další dům, tady samozřejmě máme tady tenhle ten pro house, což je klasický pro. Má úplně stejné opevnění jako noob, má tady zase lávu kolem dokola. Akorát, že tady bude těžší se možná dostat dovnitř, protože jak se tak dívám, tak on má diamantový meč. Takže mě napadlo, že bych se ho pokusil rovnou nejprve zabít, takže... Takže tahle ta noobská combat shotguna byla fakt hodně, hodně OP, jak si můžete všimnout, protože jsem toho... jakoby jsem se střelil hned na jednu ránu. OK. To je dost zajímavé. Jdeme tady dovnitř. OK, hezky diamantová výbava, klasicky, že jo? A máme tady takovouhle diamantovou truhlu, takže jsem docela zvědavý, co se uvnitř nachází. Snad to bude stát za to. A máme tady Powered Creeper Armor. To je docela zajímavé, takže já si to vyměním. Možná, že je tady tohle z toho lepší, nejsem si jistý. Ale vypadá to dost cool, upřímně. Tak jo, jestli takhle přepnu, máme tady nějaké zbraně, máme tady Tesla Gun, máme tady Minigun, máme tady Blaster Shotgun, máme tady Flint and Steel a máme tady teleportační TNT. OK, to zní dost zajímavě. A tady tyhle ty zbraně vypadají taky dost zajímavě, tyjo, Minigun dokonce tady. To jsem docela zvědavý, jak to půjde. Máme tady dále samozřejmě tady tenhle ten Hacker House. Na ten se rovnou vrhneme, akorát jsem zjistil jednu docela zajímavou věc. A to je to, že tady jsou takovéhle ostny kolem dokola, takže tady tenhle prohráč už to má o dost lépe vymyšlené tady, jak se tak dívám. No každopádně už ho tamhle vidím, tyjo. Je hezky oblečený v bedroku, že jo, jak jinak. Nevím, zkusím proti němu použít nějaký z těchhle z těch mečů. Počkat, ten god se skočil ze svého mraku. Tak to jsem nečekal, takže budu muset ještě teďka nečekaně bojovat s tady tímhle god hráčem. OK, OK. Já takhle půjdu trošičku dál a tady tenhle ty blastery jsou neskutečně silné, protože, jak si můžete všimnout, tak on měl obsidiánové brnění a i tak jsem ho zastřelil na jednu ránu. OK, to se jen tak nevidí. No, každopádně, tam se potom ještě podíváme zpátky do toho jeho domu určitě, protože to jsme ještě neprozkoumali, prostě za náma nečekaně se skočil takhle z vrchu.
No a nás tady samozřejmě ještě čeká tady tenhle ten hacker house teda teďka. A nevím, jestli to dá rozbít. Vypadá to, že jo. OK. To nebylo nejchytřejší, ale dá se to takhle opravit. Dobrý, jsem tady. Zkusíme ho zabít tady tímhle fireworkem. Au, jo, dobrý. OK. Dobrý, ať mě tady neumlátí, ale... Prosím, prosím, ne. Musím ho takhle... Jo, já si musím dávat pozor. Tyjo, ten hacker není tak slabý, jak jsem čekal, tyjo, to jsem možná trošku podcenil. Ať mě nezhodí do lávy hlavně. OK, tak teďka mě málem zhodil do lávy a došlo mi jídlo, tyjo. Tak jak to udělám? No nic, budou muset takhle popravit. OK, dokonce na něho... Tak tenhle Bedrock Arbor byl fakt neskutečně silný. Tyjo. A máme tady dvoje dveře, takže se jdeme podívat. OK. Jo. Tak tohle rozhodně nebude správná cesta, protože jak se tak dívám, tak tady máme trapdoor s lávou akorát. No, takže správná cesta musí být teda tudy. OK, a máme tady něco dole, vypadá to jako truhla. Takže já to zkusím takhle vykopat. OK, trošku to bouchlo, nevadí. A co to tady máme? Máme tady Ender Dragon Armor, OK. Vypadá to, že bychom mohli s tady tímhle dokonce lítat. To by nemuselo být úplně špatné. Tak jo, já si tady tohle nasadím a vypadám teď jak Ender Dragon. Oh, ale počkejte, podívejte se, kolik mám teďka srdíček. OK, tak to mám fakt neskutečně hodně srdíček. S tímhle jsem prakticky neporazitelný, dalo by se říct. A máme tady dokonce i Golden Apple, 10 Golden Apple. Takže já si můžu takhle dojíst. Tak jo, a chtěl bych otestovat, jestli já takhle nějak můžu s tím vzlítnout, nebo něco takového. Oh, můžu takhle vzletět nahoru. OK, tak tohle je insane. Já můžu takhle prostě letět. Jo. Je to takové docela zvláštní lítání, ale funguje to rozhodně. Takže, OK. To je docela zajímavé. No, nicméně, tady máme ještě tady tenhle ten poslední dům, samozřejmě. Takže na ten bych se taky rád podíval, tyjo. A vypadá to, že tam máme nějakou gold čestku. Já tady takhle vyskáču tenhle parkour. Docela se to skáče snadno s tím brněním, tak, ale teďka... Takhle skok do boku, super. A máme tady dveře, ty rovnou otevřu. A máme tady poslední čestku a to je takhle zlatá. Je to samozřejmě od toho Goda. A co to tady máme? Máme tady zlaté cihličky. Máme tady enchantované zlaté jablko. A máme tady docela zvláštně vypadající shulker box. A máme tady golden revolver, OK. Ten golden revolver vypadá dost zajímavě. Tak au, já jsem spadl, sakra. A můžeme to jít rovnou vyzkoušet, jo, tady třeba na tom Squidovi, uvidíme. OK, takhle to zabilo na ránu. Teď jsem mysl. OK, takže, jakoby, neumím s tím úplně nejlíp mířit zrovna. Ale je to určitě hodně cool. A uvidíme, jak funguje tady tenhle ten minigun. Docela rád bych ho teďka vyzkoušel, takže... budeme to muset tady otestovat. Tak tohle je extrémní docela. OK. Dobře. Tak, co jsme ještě nevyzkoušeli? Tesla gun jsme vyzkoušeli, jo. Ten takhle ty moby prostě spálí všechny. OK, to vypadá dost zajímavě. Tak jo, a vyzkoušeli jsme skoro všechno. A ještě bych rád vyzkoušel, jak je silný tady tenhle ten obsidian sword. Ale předpokládám, že to bude něco podobného jako diamantový meč. Jo, dává to chobotnice na ránu. Ale jinak to asi nebude nějak extra silné, předpokládám, je to takový klasický meč prostě. Tak jo, každopádně já doufám, že se tady tohle video líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like, odběr se zvonečkem a uvidíme se u nějakého dalšího videa, zatím čau.